Ty vole, co to do mě nalil? Už jsem se třikrát vychcál, zase se mi chce chcát, ty kráso. To já si můžu. To je úleva. Budu nějak začal pršet. Hej, hrnec, o nás čurá. No to si ze mě já, srandu, jdem na něj. Do prdele, co to je za kidy?